Takže čau z lidi, zdraví vás Victus 13 a je to se mnou a jí zde. A je 55. Červená panda. A duch. Au, kuro. Takže my vás vítáme u prvního partu na hru, jak asi všichni víte, co se na tohle díváte, Minecraft. A ještě... Nevím, co bych jako na tom ještě řekl. Alexíku, chceš něco říct? Takže můžeme rovnou začít. Takže asi nejdřív si začneme hledat nějaký normální příbytek a ne tady na ostrově. Začali jsme natáčet rovnou, jak se to vygenerovalo, takže ne, že bychom semka nějak došli nebo něco, abychom to měli lepší, to ne. A my bychom chtěli říct, že jestli tohle video někdo uvidí, a asi myslím, že jo, tak asi ještě trošku stlumíme to. Jo, ani jsem neřekl, že to je Minecraft na Xbox 360, takže to není na... Nejde slyšet. Nevadí, že nejde slyšet, ale ono to bylo předtím moc. Takže to není na kompl, takže... Jasný, takže tak. Rozdělenou obrazovku. To je jedno. Udělat, ale... To je jedno! No, prostě... Stejno, těším, že... Prostě tak. Takže zůstaneme tady, nebo rovnou teďka pojdeme někam. Zůstaneme tady. Tak až potom se nějak dáme pryč. Já tady vykopu pár dirtů. Bychom to tady měli trošku to, aby jsme mohli tady kopat stone. A omlouváme se, jestli je nějak špatný zvuk, nebo obraz, nebo něco. Protože... Jak jsem říkal, je to naše první video a zatím ještě nemáme vychytaný všechny mouchy. Tak je nám třeba tady jedna lítá. A jdu chytit. A máš dřevo? Kolik máš? Dřeva. Ucha. Au! Kriple. Tady už nic není, já to kopám. Zasadíme nový strom, jestli tady něco padne z něho. Jo, už jedna sazeníčka, no. A další druhá. Pojď sem. Destatnáček! Aha, ty. Co jsi udělal? Pickax? Ano. Ty vole, 10 gigček za udělaný pickaxu. Ty jsem vždycky dělal. Ty jsem ještě neudělal? Ne. Ty vole. Ty jsem vždycky dělal, nebo jsem se ho gýmoval. To je jedno. Já chci nějaký jabko. Až mi padne jabko. Jabko, já chci jabko. Byl jsi zlobivý chlapeček, dostaneš uhlí. Ne, já chci jabko. Uhlí je lepší. Co můžeš strčit do zadku? Myslím, že let's play bychom mohli natáčet... Ty vole! Co zas? Co jsi... Kamenej krompáč. Ty vole. Lopatka. Let's play bychom mohli natáčet tak kdy? Každý měsíc, možná tak 3, 2. Tak. Podle toho, jak budeme mít čas prostě. Takže nečekejte, že jako si nás budete vybírat, že Ježišmarja, on už asi, já nevím, 2 týdny nenatočil žádný nový video a to je takový kripl, jako já bytý, tak to tam natáčím na víc, nebo mu všichni dají dislike a takový kraviny. Ne, prostě... My nemáme čas. Jo, nebo někdy máme čas, ale nevíme, máme školu, máme všechno, máme někdy... nějaký kroužky nebo něco a prostě tak. Takže já tady někde zasázím stromy, kde by se hodili, třeba tady by se celkem hodil u vody. Tak sem, dáme jedno stromečka, tady dáme druhýho stromečka, tady dáme třetího stromečka, sem dáme čtvrtýho stromečka. Tak krása. Alexíku 55, tady máš ode mě pampeličku. Ty vole, tady nejsou žádný zvířata, my tady nemůžeme zůstat. Pampelišku, ty jsi tady do zadku. Ty vole, my tady nemůžeme zůstat, tady nejsou zvířata, já mám už teďka hlad. Já taky. Musíme jablíčka. Vyrůst! Vyrůst! Musí tenhle stromek vyrůst, to je naše jediná šance. Máš pikexy? Ne. Ne vůbec. Já ti to vidím v inventářu, ty. Háři. Sekerku, díky, meč, díky.
Lopatky díky a pikaxi díky. Čo, tady někde byl? Uděláme si nějaký provizorní domek, ne? Tady nebudem bydlet. Jo, to říkal. Já vím, ale aspoň teďka jako na tuhle noc. Jedem pryč. Není žádný ostrov dohlednu, nikam ne. Určitě jo. Čekaj, já si vytvořím lodičku a ujedu ti. Ne, ty jo. Jo, mám na dvě, dobrý. Já udělám snou. Hele, ten strom už vyrostl. Vidíš, tak já ho, nebo tak ho sklít a hodně dřevo, ať můžu udělat ještě tak víc lodiče. A dobře. Čekat, kde jsou lodičky? A tady. Mám jenom na jednu, tak mě hodně rychle dřevo. Jako už ale opracovaný, bych prosil. No, děkuji. My zvracené mám nejradši. Když tak do komentářů... A tady máš dvě. Jo, díky. Do komentářů nám když tak napište, co bychom měli zlepšit nějako... Nevím, jestli bychom u toho měli víc mluvit, nebo dělat víc akce, nebo já nevím... Ty čau, máš je tam na zemi, jestli jsi se nevzal, tak máš co bychom měli dělat třeba... Jestli bychom měli zlepšit zvuk, nebo něco... Tak nám to napište do komentářů. Jsi mě nevidíš, tak máš smůlu. Že jo? Že jo, Alexiku, že jo? Proč jo? Ale já už skoro nevidím. Ale ty jsi na chvíli zmizel. Měl jste to, měl jste to? On zmizel. Kam plaveš? Tam víc. Já jsem myslím, že viděl ostrov. Bo ne, to bylo na druhý straně. Ale zmyslel. A jdu dál a dál, já jsem Robinson. Ne, tam pojď, pojď za mnou, otoč se. Tam byl ostrov. To je ten náš. Ale tam dál ještě kousek. Ty vole, jsi daleko, počkej na mě. Nekečej. Takže tak. No, brzdím. Zabrzdil jsem. A starovala jsem o tom. Ty vole, jsi malý dítě. Vidíš, tak, já jsem říkal, že... Já se mým... Ty vole. My jsme tak dobří, my tady hnedka máme mašrumba, jo. Já se jmenuju pravým jménem Viktor a tady Alexík 55 je snad jasný, jak se jmenuje Alex. A já jmenuji se Viktor. No určitě a chcípni. Co jsem to chtěla říct, sakra? Obek. Peč. Ty vole. Ten nejlepší. To nás mohlo jinak potkat. Mushroom. Mushroom ostrov. Vážně, to není nejlepší. Je. To máš neomezený zdroj jídla, koukni. Udělám si mističku a vydojím krávu. Uvidíš. Je mistička? No, já nemám mističku. Mistička je, vole, v tom... Čem? V nůžkách. Ty kde? Nevím, vole, ale tady jsou nůžky. Nejsou tam. Tak nejsou. Tam je kalíšek, vole. Kdo? Tam no, tady vlastně. Vidíš, kopni a vydom si krávu. Jumpin! Kopni, co s ní dostaneš? Jumpin! Oh, polívka. Ty vole, už jsem si myslel, že to naskočím. Polívky. Jo. Neomezené zdroj jídla. A ty taky, jak ty taky. Jo. Dej mi polívku. Jsi někdo úplně v prdeli. Tady se zabydlíme. Dobře, tady se zabydlíme. Ale potom je stejně, půjdeme ještě někam. Tak půjdeme jasně, že někam jinam. A jako nebudem bydle tady, nemáš nic vlastně, jako kdyby. Tady je to prostě hnusný, mě se nelíbí mushroom tady. Ale jakože budem si sem třeba jezdit pro jídlo a tak. No třeba. Tady si postavíme takový provizorní domeček. Vole, a už se začíná zpívat, dej mi nějakou polivku, já jsem úplně zdechlý. Po co jem? No jo, ale já nevím, kde seš. To je takový menší Nick, problém. Ne? Tak vidíš Nick, ne? Menší problém. Jo a Alexi, asi, nevím, jak to bude vypadat to video, ale asi víc trošku říkej ty slova na hlas, protože nevím, jak to tam bude slyšet. Já mám dost vysvětlou hlasy, dost. Vlastně ujel. Ale hlasu. Hlasu moc ne, tak. Jo. Kam jdeš? Ale já nevím, já tě nevidím. No běž tam za tu houbu. Já tě vidím. Aha, tak no dej mi nějakou tuto. Balíčku. Dvě ti stačí. Dvě? Doplňuje to hodně. Musí běž, když tak dodojit krávu. To teda půjdu, ty. Ty. Gory.
by si nadojí pod krávu. Ale já jsem nechtěla. Máš někde krávu? Nevím kde. Tady myslím, že na rohu je. Kráva, tady, tady. Kráva. Já už jdu. Kráva, jdeme tě dojít, jak se cítíš? No dobrý. Krásné. Díky. A tak jdem přečkat noc. Hey, oh, let's go. Rychle. Postele, vole. Nemáme. No nemáme, právě. No tak uděláme menší timelapse. Teda stopku. Takže čau, jsme zpátky, přečkali jsme noc. Jsme v pořádku. A krásný východ slunce. A krásný západ měsíce. Jak kdyby to tady tak bylo úplně useknutý. Moře. Takže to tak vypadá. Co? Takže to tak vypadá. A pojď den, plout down. Krása. Tak jdeme, tady jsme se rozhodli, že nebudeme, to už myslím, že jsme říkali i předtím ve videu. Dělej nebo startuj a ujedu ti. Protože tady je to prostě takový blbý. Je tady jenom jedna kráva, mašlunková, prostě nic tady není, nemohli bychom spát, protože tady nejsou žádný ovce, takže je to tady blbý, ani ty. Ani stromy tam nejsou, takže taky blbý. Takže jsme se rozhodli, že pojedeme na sever, nebo na východ, nebo na jih, nebo na západ, nebo já nevím jak kam. A pevnina. Bohu. A ji nevidím, jak to, že uvidíš? Tak já jsem víc ve psehu. Ty si jen zmiš srandu, že je to zase mushroom. To není. Jo, je to mushroom, ty vole. Objíždím, objíždím. To, nenáš do toho. Ne, zhroutila se mi loď. Tak si udělal, no. Já jsem tam zase nechal krafťák. Čekej na mě, já se musím... Co to mě, nevystačí, myslím. Brzdím. Píp, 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 píp. Víš ty hodiny? Vidíš ty hodiny? Takhle to dělá jenom machři, vole. Takhle to dělá jenom machři. Oh yeah. Hell yeah. Oh yeah. Aha. Come on. Oh yeah. Dívej se nám to dělá. Jenom dál. Takový drifty. A vidíš to? Ne. Co je, vole? Mně se to zajistě rozbilo prostě. Taky. Taky. A jo, vlastně tam už je konec světa. Tam je konec světa! Ble, já tam nemůžu. Nevadí. Jedem někam. To se nám vygenerovalo úplně na hovno svět. Asi tak. Ale možná tady něco bude ještě. Možná nějaký větší svět už, teda větší svět, větší ten. Jestli ne, tak asi tohle video, no, zveřejníme asi, jo. Protože, kolik ne. Máme, kolik, jak dlouho už natáčíme? 20. 13 minut. Nemám cenu, dávám si nový. Ne, ještě to má cenu, ještě. No. Má to cenu zlata. No. Ne, dáme asi to ne. Znova. Ale zveřejíme toto video a i s tímhle, co máme. Napíšeme tam fail. No, fail. Fail tohohle světa, konec, o to svět na hovno. Tak. Asi to. Je velká obrazovka. Písek, můj odvěčný kamarád. Vždycky mě zabil. A písek. Hlína. Pak. Tak dobře. Co? Aha. Sakra. Exit game. Takže sorry za fail. Bylo to úplně k hovnu, my to víme. Video taky govnu, ne, nestopuj to, to je v pohodě, to dáme. Takže na hovno world, sakra, já jsem úplně angličan, world. No, kněv. Takže tohle vymažem, ale to jsem nechtěl. Je, sedm hodin. Ačko, musíš dát, ale na tohle ne, říká Ačko. Sorry. Tak. Create new world. No, nech to všechno stejný. Video. Ta ser na to. Kurva. Video. Jinak tohle video není vhodné mladším. Dětem mladším 9 let.
Je 11. No, a jo, jsem... jo, ještě jsem chtěla říct, že mě je 11 a tady je 20. Tady Alexovi je kolik 13? Ano. 13, ale vypadá taky na 11, ale... Dobrý vtip. No jasně. No, vypadá tak na 20. Určitě. Takže New World, promiňte za tenhle fail a prosíme za pochopení. Teďka se to zase bude 15 hodin tady regenerovat, protože je to úplně hovno. Govno je to. Je to govno! Povím, že je to govno! To je jedno. Možná ještě někdy. No já sám asi těžko. Nebo možná jo, ale asi ne. Natočíme Payday 2 demo, ale asi ne. Možná. Jak to tak vidím? Když se nám bude chtít. Když se nám bude chtít a asi se budeme střídat. No konečně normální world. Tady se můžu... This is Porto! Ty vole, nech mě. Tady je asi dobrý world, úplně nejlepší. Tady je jungle. This is Porto! Ty vole, nech mě. Tady je jungle, je tady rovnou aj bažina. Jsou tady nějaký dětí seči. Ty vole, ještě. Já ti normálně fakt už... Porto! Porto! Sedu na tebe. Kde se zabydlíme? Tady je rovnou tady, ne? Džungli tam je hodně klíbe. O, tam na té šupr čupel jeskyní. Ty vole, to je hustý. Tam to jako kdyby vohá. Aha. Už na tom je taky nějaká. Ono to z dálky vypadalo mnohem líp. Ono to tam bylo úplně takhle jak na mini. Počkej, jaká? Tady ta vprava je taky dobrá, ale tady ta vlevo je hezčí. To tam má takovej průplav, ale to je blbý zase, to bychom padali do vody. Takže to je nápad, jo, je tady ovcí teda fakt. Ale tohle je zase málo hluboký, tam to bude asi lepší. Počkej, já tady zabiju zabij, ovce. Zabiju ovce, já si jdu proskoumat tu druhou, tam ta první je nápad. Jo, tam to vypadá docela hodně. Chci tvý ovco! Yeah. Kolik je potřeba na postel? 6, že? Na dvě postele. Tak nasbírej. Ty svině! To taky dva do celkem na nic. Obě dvě jsou nápad. To se zabydlíme asi někde tady normálně na kopečku třeba. Chcípni! Chcípni, neutíkej! Já ti nic nechci udělat! Chcípni! Už jenom dvě ovce, hej. Tady je tady jenom jedna. Hej. Jdu pomoct. Hajaja, čmičanka. Já už dobrý mám. Musíš ho zabijet. Mám, dobrý. A už ho mám taky, takže. Takže tady tak na kopečku se zabydlíme. Pojď za mnou. Tady je to úplně super, tyjo. Tady to máš fakt super. Máš to kousek k jeskyni, máš to kousek do bažiny, máš to kousek do džunglu. Tam je vesnice, seru na tebe, nazdar. Jo, já už jdu taky, počkej na mě. Já chci do kovárny, ty svině. Tam budu já. Já uvidím hnedka. Ne. Na srsi. Ale rozdělíme si to. Ne, všechno je moje. Jedem solo. Ne. Dělej plav. Dělej. Čau vesničana. Smrdí ti koumlo. Ne, já se tam nedostanu. Dělej. Dělej. Ty vole, vidíš, máš dva chestplatey na hovno, dej mi jeden. Já tě umlátím kropáčem. Pojď vole. Tak jeden novelu můžem použít, protože ty máš jednu. Nemám, já jsem zahodil. Tak dobře. Kubem, nevykopu tady ty pece. A dej mi ten chestplate. Nedám. Ale sežeru si jabko. No, tady máš chestplate. A máme zrovna iron pickaxe, no. Tak, zabizlíme se tady někde ve vesnici. Jo, však jo. A je to teďka mnohem lepší, bro, ti řeknu. Mnohem lepší. No, tady máš aj košík. Se mi moc nepovedlo. Další fail. Takže tady máme dobrý obilní to. Naproti hnedka. Čau. Tady. Ne. Jo, tady budem. Tady máme i takovou super zahrádku. Kde? Aha, tady je to celý zbořený, tak ne? Tady budem. A, kde jsi? A celkem pobořená vesnice teda. Co nevadí, hlavně, že to je vesnice. Aha. Tak. Fuck. Proč se jsou všechny domy? Všechny ne. Čekej, dobrý, já tam dám kobl, ten je hezčí. Vrať to tam, tu cestu. No tak jo, no.
Sorry, já jsem chtěl vykopat tu trávu. Tráva. Ale je to hezký. Má to díru tady někde v tom? Ne, tak dobrý. No, je to hezký, je to hezký, je to hezký. Mhm, tady to ale zničíme, tady zavazí zbytečně. Mhm. Tady dáme ten. Máš nějaký dáme dřevo? Dáme třeba semka. Jako kdyby. Já jdu vykopat dřevo nějaký. No, vidíš. Ty vole, tady je... Políčko! Jaké cej? Není že ještě, není všechno. Až bude všechno vyrostlý, tak to bude ničit. Ježiš, já některý ty, jenom ty vyrostlý dám. Jsem chtěl bydlet tady jako naproti tomu pole, ale tady je to úplně celý zmordovaný. Vidíš? Třeba dá už se s ním obchodovat, nejde škoda. Brno, psím, ne? Cože? Bobek. Hotovo, vyvražděno. Ty vole, potřebujeme fakt už ty, já už ani nemůžu sprintovat. Jo jo, jsem sežral jabku. Hurá, rychle vykopat, okamžitě. Tak ale třikrát lepší world, jak ten předchozí. Natáčíme už 21 minut, takže to asi ukončíme. Ne, když jsme teprve začali. Ale tak možná nám to ale potom YouTube, ale to namítne, jedno z dlouhý. Uvidíme. No tak dobře. Takže díky Alexovi se to možná ani nedostane. Ale dostal normálně před lidí, takže skvělý. Takže kdybyste tohle video neviděli, tak se nedivte a ani se nebudete divit, protože tohle video nikdy neuvidíte. Ale video, to je jenom zasraný mobil. Ale to nebudem dělat přes mobil. No, ale přes počítač, chápu, že to schválil víc prostě, než přes zasraný mobil prostě. Že už jsem říkal, že to nebudem dělat přes mobil. Uděláme vždyť, přes tady ten... Přes počítač to určitě schválil. Tady tohle je to naše, jo. Tak já udělám teda ten. Udělám tohle. Nech to... No, kam mám dát ten? Co? Třeba sem. No třeba. Máme to hezký celkem. Takže uděláme dvě postele, ty dáme kam? Tady ten vykop. Ne, to tam nech, to je stůl. No a, je to dobře, tak uděláme jednu postel tady. Ale postel tady. Kam to chceš jako dát? Vidíš. Jsem tady na ty. Jej, jsem Katorej. Haló, jednu sem a druhou sem. To nejde pouze, to jsou půl bloky. Aha. Čekat. Pak. Jídlo. Jenom tři, sakra. Vidíš? A je to hurá. No, skvělý. Takže uděláme to do kolika ti? Do 25? No, třeba. No, takže do 25, což je za dvě minuty. Tyhle, to jsi tady fakt krásně udělal, ti řeknu. Fakt, že jo. Skvělý. Nech to tam. Ne, je to hnusný. Ne, nech mi to tam. Je to hnusný! Nech mi to tam. Okamžitě to vykop. Vypadá to hnusně. A mi se to líbí. A i ten stůl tam vypadá hnusně. A mi se to líbí. Nech to tam. Stůl ne. Stůl dáme jinam. Tak dobře. Že tam se nehodil, protože třeba semka. No, když myslíš. Tam aj byl. Fakt? Kam jsem to dal? Ale krása, krása. No tak, ale tohle vykopej. Aspoň, aspoň tady ty první dva, tady první bloky, tady ty dva. Jenom ten první. Já mi, aspoň tady, jakože, děj, tohle vykop a dej tam jenom jeden místo toho. No jo, takhle to, ne. Ale je to dobrý, aspoň je to. Říká, takhle jako kdyby vyjdeš, ale tady ten zavazí, ale ten dáme třeba, Sem. Tady bychom mohli udělat zahrádku asi, že? Mhm, tam bude aj. Taková menší. Já udělám dřevěný ty. Dřevěné. Taky to... krásné místečko by to proto chtělo, tady to ty dvě pece. O. Já jdu. Ale já mám dvě semínka, vidíš? Já mám 24. A tady není voda. To ti hnedka zamrzne, jo. Vidíš? Pak. Takže to můžeš rovnou udupat. Dnes vodu. Kašli na to, tady to nebude. Tak tady prokopem vodu. A nakašlám. Vždyť to není až tak těžký. A uděláme to když tak pak. A to prokopu. A čau. Takže to je kousek tady od toho. A kápi, že to musí být tady, jakože třeba na tom.
To nepomůže, když to bude pod tím jeden blok. Chápeš? Ale určitě pomůže, když tak to dáme víc dolů. To chci, nebudu. No a třeba tady pod tím uděláme pole, tady ten balkon může rozmítit. A je nesnášený balování proti proudu. Takže tady to asi zničím. Nenič to. Nebo aspoň dělám tady tak. Ne, nech to celý. Nedělej to. Takhle, normálně. Ne, nedělej to. Nech to. Nech to. Nech to. Tím mladým krompáčem. Dívej, takhle a tady tak bude políčko pod tím. A nekašla. Nedělej to. Promiň. Ničíš celý balkon. Já za to nemůžu, ale chci někde udělat políčko. Ještě tak stačí tam to velký, ne? Ne, nestačí. Stačí, když tam máme dvě, ty vole. Jedno. Není. To jsi taky udělal dobře, ty vole. Tady jsi to mohl dát aspoň ještě jeden půl blok. Ale to by pak zase nešlo vylíst. Chci prostě ale vyskočit. Ale to taky je blíž. To bys vyskočil aj tak prostě, dvakrát ještě k tomu. No a jdem se vyspát. No, počkej. Třeba ještě bednu. Sice to pomale poroste, hodně pomalé. Ale poroste to. Neporoste to. Tady to uděláme. Je, pojď spát. No jo. Vpravo spím já. A dobře. Ty vole, to je taky. No takhle. Kropáč, že? Tady to ukončíme, je 27 minut, takže to bude stačit, to bude pro tento díl asi všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte like, nebo odebírejte, anebo sdílejte na Facebooku nebo někde. A my se s vámi pro dnešek loučíme a nazdar u dalšího videa. Čau.